Ahoj, lidé dobří. Pokračujeme ve čtení z Písma svatého. Přísloví Šalamounova. Hlas moudrosti. Moudrost volá všechny k sobě. Což pak moudrost nevolá, nevydává rozumnost svůj hlas. Na nejvyšším místě, nad cestou, na křižovatce stojí. Při branách, kudy se chodí do města, u vchodu pronikavě volá. Na vás, muži, volám. Můj hlas je určen synům lidským. Prostoduší, pochopte, v čem je chytrost. Hlupáci, pochopte, v čem je rozum. Slyšte, vyhlašuji, co je směrodatné, otevírá mrty a plyne z nich přímost. Opravdě hovoří můj jazyk. Mým rtům se své vole hnusí. Všechny výroky mých úst jsou spravedlivé. Není v nich nic potměšilého či falešného. Všechny jsou správné pro toho, kdo porozumí. Přímé těm, kdo naleznou poznání. Přijměte mé napomenutí, nikoli stříbro, spíše poznání, než převýborné ryzí zlato. Moudrost je lepší než perly, nevyrovnají se jí žádné skvosty. Já, moudrost, bydlím v chytrosti, nalézám obezřetné poznání. Bázeň před Hospodinem znamená nenávidět zlo. Nenávidím povýšenost, pýchu, cestu zlou, proradná ústa. U mne je rada i pohotová pomoc. Jsem rozumnost, u mne je bohatýrská síla. Skrze mne kralují králové a vydávají spravedlivá nařízení vládci, skrze mne velí velitelé. A všichni urození soudí spravedlivě. Já miluji ty, kdo milují mne. A kdo mne za úsvitu hledají, naleznou mne. Bohatství a čest jsou u mne. Ustavičný dostatek i spravedlnost. Mé ovoce je lepší než ryzí a čisté zlato. Má úroda je nadvýborné stříbro. Chodím stezkou spravedlnosti a pěšinami práva, abych dala dědictví těm, kdo mě milují. Já naplním jejich pokladnice.